Jak topit štěpkou za 16 000 korun za rok? Štěpka, tedy drcený dřevní odpad, například větve a podobně, může být velmi zajímavé palivo. Jen má svá specifika. Dříve se používala hlavně do tepláren a větších kotelen nad 100 kW. Tam byly většinou šnekové podavače a to může být problém. Pokud se v drcené štěpce objeví větší kus, například 15 cm dlouhá větev, může šnek zaseknout. Vlhkost štěpky. Pro velké výkony se konstruovala různá vysoušecí síla. Velké kotle nejsou tolik závislé na suchosti štěpky. Velký kotel je velká rozjetá masa s vysokými teplotami. Minimálně ale dochází k poklesu výkonu, k poklesu výhřevnosti. U malých kotlů do 100 kW je vlhkost důležitá. Kromě snížení výhřevnosti může vlivem vysoké vlhkosti poškodit i kotel. Do kotlů v rodinných domcích a dřevoplynů a podobně, do těchto kotlů by měla mít vlhkost do 20%, takže chcete mít štěpku vysušenou. Při těžbě v lese vzniká mnoho dřevního odpadu a díky štěpkování to může být levné palivo, nebo ho taky můžete bez užitku spalovat na lesní mítině, že? Štěpkovače jsou šnekové a kotoučové. Kotoučové díky setrvačníku, tedy kinetické energii, snadno posekají i různé silnější větve a kmínky. Kotle. Dříve byla snaha instalovat různé automaty, aby to fungovalo automaticky bezobslužně několik dnů. Se šnekovými nebo pásovými podavači nebo kotle Hager. Štěpka ale může mít příměsi, větší kusy a podobně a to byl problém. Navíc klenbuje a dělá podobné potíže. Velmi jednoduché a jednoduché řešení bývá zpravidla nejlepší. Velmi jednoduché je topit štěpkou v běžných dřevoplynových kotlech, které se dali na kotlíkovou dotaci 127 500 korun běžně pořídit. Byly to kotle různé, ocelové, nerezové i litinové. Zajímavé je, že ty nerezové po 15 letech provozu mají nulový úbytek materiálu, měřeno mikrometrem. To je velice zajímavé. Další kotlíkové dotace. To bude možná ještě zajímavější, o peníze jde až v první řadě. Již byly ohlášeny další kotlíkové dotace. Vláda chce podpořit ekologické vytápění částkou 9 miliard KČ. Na co můžete kotlíkovou dotaci čerpat? V první vlně bylo možno čerpat i na ekologické spalování uhlí. 127 500. To bylo velmi, velmi, velmi výhodné pro občana. Získal velmi, velmi levné ekologické vytápění. V pozdějších vlnách již jen na za A biomasu, to znamená peletkové kotle i dřevoplynové kotle, neboli dřevoplynové kotle s ručním podáváním paliva, za B plynové kotle, za C tepelná čerpadla. Lze čekat, že v této další kotlíkové dotaci to bude podobné. Kotlíkové dotace se zárukou vám může zajistit www.masterenergy.cz, telefon 606 902 026. A nyní případ z praxe. Vytápění domu štěpkou. Ve Vizovicích je kamenný dům z minulého nebo předminulého století. Nezateplený, nová okna, asi 200 metrů čtverečních radiátory. Topí štěpkou, výosívkou, ve dřevoplynovém kotle 18 kW. Kotelna má akumulační nádobu 1000 litrů a bojler na teplou vodu 200 litrů. Dávka paliva do zásobníku kotle je 2x 30 litrů. Ta vydrží ta dávka hořet 2 hodiny. Tu tam dá majitel ráno. Odpoledne, až se vrátí z práce, tam má pořád stáložár, tedy žhavé ložisko v popelu, které snadno rozfouká ventilátor kotle po přiložení. Ten stáložár je velmi důležitý, jak vidíte. Naloží tam další zásobu, dalších 2x 30 litrů a má vystaráno. Štěpka má hmotnost asi 200 kg na kubík, v ceně 400 korun za kubík, celoroční spotřeba je 40 metrů krychlových štěpky, tedy 16 000 korun. Tento kotel byl pořízen do kotlíkových dotací, tedy celkem levně. Kotli je jedno, zda tam máte nějaké další kousky dřeva 15 a více centimetrů. Naopak, pokud přijdou tuhé mrazy, nebo chce topič mít delší čas hoření, pokud začne topit kusovým dřevem, zásobník na kotli vydrží hořet až 6 hodin. Automatizace vytápění v tomto rodinném domu neproběhla metodou mít velký zásobník a šnekový podavač a spoustu jiných složitostí na několik dnů bezobslužného vytápění, ale mít naskladněnou teplou vodu v akumulační nádobě. To je mnohem jednodušší, spolehlivější a levnější, zvláště při topení štěpkou v rodinných domech. Využití odpadu. Velkou výhodou topení štěpkou je, že můžete využít odpad, náletové dřeviny při čištění rybníků, lesů, přehrad a podobně. Odpad tak proměníte v cenné palivo. Nejste však závislí jen na štěpce.
Můžete topit i kusovým dřevem, dřevobriketami, peletkami. Pozor, peletky, to je velmi drahé topení. Máte tedy možnost si vybrat. Dřevoplynové kotle montuje, servisuje a dodává firma www.masterenergy.cz. Ocelové, nerezové i litinové